je poprvé, kdy jsi získal pozornost žen, aniž by prodělával infarkt. Gracias. ¿Cómo estás tú? Aquí pensa panseguir con el 100% con casa de apartamento y echar el pueblo sufrir y seguir de modo cruel contra el pueblo conspirando para seguir explotando y en eso llegó Fidel. Takhle jsem se nebavil už roky. V příštím díle Hnízda supů uvidíte. I'm on my way to Cuba, that's where I'm going. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Překlad Vojtěch Kostiha, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf producent Jaroslav Richter, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2017. Hop on the ship and I'll see you.